Současná Mohelnice to jsou pro mě hlavně lidé. Lidé, kteří zde žijí, pracují a pevně věřím, že se jim tady v Mohelnici líbí, že jsou spokojení s tím, jak se naše město rozvíjí a mění se. Pro mě jsou hlavně důležití občané, se kterými se velice ráda scházím, od kterých čerpám inspirace, co je pro ně důležité, co by chtěli, aby se tady změnilo. Já velice ráda chodím i na akce, které pořádají tady různé spolky, protože se samozřejmě dozvíte co nejvíce věcí, co ty lidi trápí, co by chtěli změnit. Co se mi na Mohelnici nejvíc líbí, to je taková otázka, kterou nemůžu odpovědět. Jako já se rád vracím do té Mohelnice, když ji vidím z vrchu, tak je to taková, já jsem patriot, tak asi ta věž a to centrum spravené a když se podaří dodělat tu knihovnu, tak se za celý to centrum města vzniknou takové ty uličky a takový, já doufám, že to centrum v tomto období doděláme, aby to bylo hezké. Vidím krásné opravené město, jsem rád, že jsem dostal důvěru od těch občanů a udělám pro to maximum. Využijeme všech prostředků k tomu, aby jsme naplnili náš volební program, který jsme představili a aby jsme těm lidem, kteří tady žijí, maximálně zpříjemnili ten budoucí život v té obci. Já mám velkou radost hlavně z toho, když potkávám lidi, kteří chválí to, co se ve městě změnilo, to, co má pro ně přínos. A já bych toto cestou chtěla i poděkovat hlavně občanům, kteří sami se do té změny zapojují, kteří sami dělají kolem svých domů, kolem svých bydlišť, mění to tady. A v podstatě nečekají žádnou pochvalu, žádnou odměnu za to, ale prostě dělají to pro nás, pro všechny. Ať jsou to květiny v oknech domů, ať to jsou úklidy sněhu, úklidy chodníků, prostě změny, tak já si těch lidí strašně vážím, protože vím, že spousta lidí řekne, to je město, to mě nezajímá, ale přece my jsme to město. My všichni jsme to město, které to tvoříme, kteří by proto měli dělat maximum, aby se nám tady všem dobře bydlelo. A není to jenom všechno o investicích, je to hlavně o tom chování se jeden k druhému, vážit si toho druhého a mít radost, když jeden něco udělá. A ne hned to kritizovat, že to je všechno špatně, ale spíš naopak toho druhého pochválit. Tak více národní hrdosti a více svorností. Ano, Česká republika oslaví z té narození vzniku, to je Československa. Co bych mu popřál? No, samozřejmě, co bych té České republice popřál? Samozřejmě dlouhého, předlouhého trvání v demokratickém a svobodném prostředí a nemohu jinak, než ještě také, ne-li návrat, tak velké přiblížení, abych tak řekl, k Masarykovské republice, co se týče alespoň kultury na vysokých postech. Ona ta politika jako taková taky nebyla žádná sláva. Taky se tam hoši jaksi řezali, abych tak řekl. Ale když to tak řeknu, prezident Masaryk a prezident Zeman, to vnímám jako velký rozdíl. Takže směrem k tomu Masarykovi. Tak to, co jim přeje každý, že aby byla perspektivní, přál bych si především, aby se trochu zmínila ta situace, která je mezi těmi stranami a mezi tím, a aby si dokonce všichni uvědomili jednak ve státě, ale i v každém městě, že je líp spolupracovat, než proti sobě jenom vytvářet nějaké emoce a pomlouvat jeden druhýho. Mně se to vůbec nelíbí. Tak to je docela obtížná otázka, protože v současné době bych ji určitě popřál lepšího prezidenta, protože si myslím, že to je hlava státu a je potřeba, aby nás reprezentovala. Já vím, že bude někdo šermovat, kolik má příznivců, ale já si přesto myslím, že prezident má být noblesní člověk. Má to být člověk, který nad všechny vyniká právě svým vystupováním, svým chováním a on vlastně by měl dávat tu lajnu, jak bychom chtěli, aby se všichni chovali. Co bych popřál České republice, asi to bude hodně zhodovat s tím, co přeji samozřejmě městu Mohelnice, protože celá i ta republika je o lidech. Takže bych
popřála České republice, aby si i lidé vážili toho, že žijeme v krásné době. Samozřejmě ono spoustu lidí řekne, že to tak není. Ale já si myslím pořád, že bychom se měli vrátit třeba 70, 75 let zpátky, no, kdy byla válka. Kdy lidé opravdu nevěděli, co se stane, jestli přežijí do druhého dne. A já si myslím, že opravdu žijeme v krásné době. Takže vážit si toho a hlavně všechno je to o lidech. Takže o tom přátelství a o té pomoci jeden druhého. Takže hlavně hodně štěstí a ať se nám všem daří.